čtvrté vás zveme ke sledování naší telegramiády. Už po čtvrté vám přejeme ostrý obraz a dobrý zvuk, protože věříme, že bude na co koukat a že bude co poslouchat. Já jenom prozradím, že dnes vylosujeme šťastného majitele naší celoroční autogramiádové knihy Telegramiády. A já k tomu ještě dodám, že vylosujeme také 10 šťastných pisatelů vašich dopisů, kteří obdrží plakáty se zpěváky Telegramiády, samozřejmě také s podpisy. Takže všechno je jasné, všechno víme a nezbývá než doufat, že nálada je výborná. Ano, nálada je výborná je také název vstupní písně dnešní Telegramiády, se kterou přicházejí Linda Finková a Pavel Noha, doprovázeni samozřejmě orchestrem Karla Wagnera. Dělá láska, znáte ji, všichni nám ji závidějí, právě nám, přitom je fakt, že všude kolem její hodně, pokud máte vtip a tak. Máme se rádi s lehkostí, která každou propast přemostí, má tu my se lehkou vzdá, když nálada je výborná. Všude kolem její hodně, pokud máte vtip a tak. Máme se rádi s lehkostí, která každou propast přemostí. Má tu mi se lehkou zdá, když nálada je výborná. Nálada je výborná. Tolik nejmladší členové orchestru Karla Wagnera, Linda Finková a Pavel Noha. Vůbec úvod dnešního vydání Telegramiády bude patřit novým tvářím a hlasům naší populární hudby. Tu příští novou tvář i nový hlas objevil pro písničkový svět skladatel, aranžér i dirigent v jedné osobě Petr Hanik. A je zajímavé, že i když ji objevil, tak písnička, kterou budeme poslouchat, se jmenuje Neobjevená. A Lucie Bílá se s ní poprvé objevila na pódiu Bratislavské liry 1986. Tam ještě sice žádnou scénu nezískala. Nicméně publiku i odborníkům dala jasně najevo, že se s ní bude muset do budoucna vážně počítat. Autoři Petr Hanik, Václav Honc a Lucie Bílá, co by Neobjevená. Každá, kterou znám, dávno svýho kluka má. Jenom já zůstávám, snad jediná. Rád tě mám.
jako ztracená si připadá. To byla Černovláska, Lucie Bílá a písnička Neobjevená. Mimochodem v jejím podání jste možná už před časem slyšeli písně s názvem Neposlušné tenisky nebo Horší než kluk. Ale to už se dostáváme ke zpěvákovi na třetí startovní pozici. Vystupoval se skupinou Faraon, vedl skupinu Evy Pilarové a teprve potom se vydal na solovou dráhu. Ano, a v poslední době stále častěji interpretuje vlastní skladby. A jedna zajímavost, před časem ho Karel Wagner pozval k takové zajímavé spolupráci na gramofonovém projektu nazvaném Přátelská setkání. Projektu, který tak říkajíc mapuje spolupráci Wagnerova orchestru se zpěváky, ať už stálými nebo příležitostnými, z domova i z ciziny. A právě pro toto album Přátelská setkání si Arnošt Pátek, neboť o tom je celou tu dobu řeč, napsal písničku, kterou autor textu Jaroslav Machek nazval Chtěl jsem víc. Když v mracích jel velký vůz, směl jsem ti lásko říct, já blázen chtěl jsem víc. Slyšel jsem tmou půlnoční, tu nejhezčí píseň zní. Já blázen, chtěl jsem víc, chtěl jsem víc, když měl jsem víc, než mám. Chtěl jsem víc, a teď jsem zůstal sám. Já propáznou tvůj únik, tu chvíli s hořkou vůní. Teď ptám se, co jsem chtěl, lásku jsem už měl, chtěl jsem víc. Snad lásky tvé jsem se bál, snad chtěl jsem být. A někdo měl mi říct,
někdy míň je víc. Chtěl jsem víc, když měl jsem víc než mám. Chtěl jsem víc, a teď jsem zůstal sám. Já propásnou tvůj úni, tu chvíli s hořkou vůní. Teď ptám se, co jsem chtěl, když lásku jsem už měl. Chtěl jsem víc, když měl jsem víc než mám. Chtěl jsem víc, a teď jsem zůstal sám. Já propásnou tvůj únik, tu chvíli s hořkou vůní. Teď ptám se, co jsem chtěl, když lásku chtěl jsem víc, tvrdil Arnošt Pátek. No a protože se náš pořad jmenuje Telegramiáda, tak tedy teď telegraficky k dalšímu interpretovi. Začínal jako basový kytarista skupiny Rebels. Na začátku 70. let se vydal na solovou dráhu s Ivetou, tedy s písničkou Iveta, se kterou vyhrál Intertalent v Gottwaldově. Ano, pak jsme ho nějaký čas vydali v sestavě Jandova Olympiku. O něco později se svým vlastním souborem připravil program s názvem Zpívat jako dešť. A ještě o něco později účinkoval s orchestrem Gustava Broma ve společném programu s Helenou Vondráčkovou. Jeho taneční a pěvecké dispozice mu v letošním roce vynesly hlavní roli ve vídeňském nastudování muzikálu Hans Christian Andersen. Tyhle informace už by vám mohly stačit, abyste poznali, kdo vám teď bude zpívat? Jiří Korn zaspívá písničku Maut. Maut za úsvitu, za zvuku flaut, přijde a mám je tu. A moje maut jde říct mi vstaň, když beze slov mi trochu zkousne dlaň do těch čar. A kouzel vždy jsem rád se vzbouzel vedle ní. To je moc fajn probuzení. Ta u mě studená maut, ta zná mě, zná, je trochu zlá. I trochu líbezná, miluju maut. I ráda s ní jsem pro ně věc, se kterou hrát si smí. Teď se vydáme do ulic. Vyvede nás tam písnička Hany Zagorové a Karla Wagnera. Ano, Karel Wagner,
kromě toho, že samozřejmě komponuje, aranžuje, vede vlastní orchestr, v němž navíc hraje na basovou kytaru, tak občas podlehne svodům a zaspívá si. Máte určitě v živé paměti jeho slavný duet s Hanou Zagorovou Hej mistře basu, anebo takovou tu rozvernou písničku Neříkej mi sklerotiku, kterou si zaspíval s duem Hložek Kotvat. Tu dnešní písničku složil Jan Rotr, jinak kytarista Wagnerova souboru, a text připojila sama zpěvačka. Já si myslím, že zbývá už jen název. Já ti mávám. Prahy teď rovnou do Bratislavy, alespoň tedy s písničkou. Petr Neď se stal objevem festivalu politické písně Sokolov 82 a potom následoval jeho vpravdě raketový vstup do špice naší populární hudby. Je snad zbytečné zdůrazňovat, že interpretuje výhradně původní písničky, z nichž většinu si píše sám. Vystupuje s vlastní skupinou Indigo a z jeho repertoáru jmenujeme písničky Profesor Indigo, Kristinka Iba spí, Už je tu láska. Petr Neď se skupinou Indigo je hostem dnešní telegramiády, a to opět s vlastní písničkou, která se jmenuje Prestáváme hrať. Ovšem my pokračujeme dál. Ještě 12.
zápas dňa jsme vyhrali. Zazvoním a štěňa zaštěká zo sna. V dverách sněžněš únavo. Tak zapálím svěčky, šepkají po nás. Je to výdych prestať s hrou. Krásné je krásné, keď prestáváme hrať. Veď z našich slobod táto je aj tak najkrajšou. Naďovi, ale jak už jsme řekli, nepřestáváme hrát a pokračujeme dál. Po odchodu ze skupiny Petra Haniga, se kterou si vyzkoušel první krůčky na koncertním pódiu, vystupuje Stanislav Procházka mladší v současné době s vlastní skupinou Magnet a do svého programu si sem tam zve také své zpívající kolegy. Docela nedávno tam třeba vystupoval Arnošt Pátek, v současné době jsou to třeba Lucie Bílá nebo Marcela Holanová. Standard nesadil na osvědčené autorské kvality Karla Wagnera a Václava Honce. Takže Stanislav Procházka, skupina Magnet a Věci tajemné. Když čas je krásně toulavý a co se nesmí, to se smí. Já dobře vím, kdo byl tvou letní závratí, co zpátky už se nevrátí. Když čas je dbánek modravý a dívka po tvé žízni ví, tak řekni do mých dlaní, dej své. Vždyť jsou to věci tajemné.
To, že se pod tím tajemným názvem písničky Stanislava Procházky mladšího Věci tajemné skrývala láska, to jste samozřejmě brzy odhalili. Ovšem láska je námětem a také tématem další písničky, kterou si do dnešní telegramiády přinesl Dalibor Janda a jeho skupina Prototyp. Dalibor Janda má na svém kontě cenu kritiky z bratislavské Liry, první místo na Děčínské kotvě, druhé místo ve Zlatém slavíku za loňský rok, veleúspěšné suprafonské album Hurikán, a tak bychom mohli pokračovat ještě dlouho. No a ta jeho dnešní písnička o lásce, ta je tak jako většina ostatních z jeho vlastní dílny. A textař Jaroslav Šprongl jí dal název Nevěřím. Všem dáti, my ji známe líp, já se jen smál. Slíbil jsem jí, že se vrátím, umím plnit slib, tak mě pozná. Ty se zamykáš, někoho tam máš. Nevěřím, že máš zuby ještě řík, nevěřím, že čas lásku odměří, nevěřím, že mě necháš u dveří, pust mě dál. Říkali, že mám tě hlídat, to mi nesvědčí, co bych se bál. Lásky střídal, ty jsi nejlepší, tak mě pozná. Ty se zamykáš,
čas lásku odměřit. Nevěřím, že mě necháš u dveří, pust mě dál. Dalibora Jandu teď vystřídá zpěvačka, které se v poslední době mimořádně daří. Vystupuje střídavě se skupinou Express Německé demokratické republiky a se skupinou Golem Jana Václavíka. Je velice častým hostem televizních a rozhlasových studií. O studiích gramofonových ani nemluví. Ano, ale známe ji také z filmového plátna. Zatím tu největší příležitost dostala v barandovském snímku režiséra Jana Schmidta Koncert. Ovšem v současné době je před dokončením další film, ve kterém hraje údajně hlavní roli, takže se necháme překvapit. V našem dnešním vydání Telegramiády Petra Janů zaspívá baladu Už nejsem volná. Když oknem vejde ráno a osvítí tvou tvář, jen hlavu dám si kousek blíž k té tvé tam na poštář. Tím získám malou chvíli, smím zůstat schoulená. Tvůj hlas mě lehce hladí, vím, co to pro nás znamená. Už nejsem. Thank you.
dopisech se objevují žádosti, abychom do naší telegramiády zařazovali i zahraniční hosty. Jak dobře víte, vyhověli jsme vám v minulých vydáních a dnes pokračujeme. Ano, na loňském Intertalentu se v Praze poprvé představila rakouská skupina Opus. Měla úspěch, takže se k nám letos vrátila na pódium Bratislavské Liry a potom se rozjela k celé sérii koncertů po naší republice. Na ten, který byl v Pražském paláci kultury, jsme se dokonce vypravili s našimi kamerami. Takže i vy, kteří jste se na koncert sympatických rakouských muzikantů nedostali, máte nyní s námi možnost alespoň ze záznamu se podívat na jejich dosavadní největší úspěch.
italská skupina Opus a skladba Life is Life. No a je samozřejmé, že v naší knize autogramů se objevily i podpisy členů tohoto souboru. Kdo se stane šťastným majitelem této atraktivní trofeje, to se dozvíme až po dvou písničkách. A dozvíte se také to, kdo bude těch 10 šťastných pisatelů, kteří po losování obdrží od nás plakáty interpretů, telegramiády, samozřejmě také s podpisy. Ovšem, výherci plakátů se budou losovat až za chvíli, až po písnice Petra Nadě Na mojom poschodí. Takže hudba Julius Kinček, text Petr Naď, zpívá Petr Naď a skupina Indigo. Je tu první slavnostní okamžik telegramiády. Petr Naď dospíval a tak máme příležitost ho poprosit, aby nám pomohl v losování, respektive aby sám vylosoval 10 šťastných pisatelů, kteří od nás obdrží plakáty populární zpěváků, samozřejmě s podpisy. No, tak já to zkusím hned z kraje, aby to bylo rychlejšie. Mm-hmm. Lenka Kratochvílová, Plzeň. No a druhý... Druhý bude Dáša Sobotková, Praha 5, Košíře. To. Mm-hmm. Tak. Radka Veličková, Friedland, Leninova 702. Další žena Jana Sedláková, Rožmitál pod Třemšínem. Dále.
Zase žena. Ano, Martina Černá, 3. A, Praha 4 Chodov. No, pozrieme hlavně. A 6. bude... To je list dokonce, myslím, že stěžnost. 6. bude Kopic Jiří z Karviné, první muž. Další. Ano, Osičkovi Jirkov. Celá rodina. Celá rodina. Sedm, se pobývalo plagát. 8. Anna Dornová, Ostrava Zábřeh. Tak. 9. Marcela Nejtková, Rumburg. No, to si musím připravit, teraz Virbl. Pozor. Virbl. A bude to pohladnicu, jsem vytěhl dokonce. A já hledám. Do zahraničí. Petra Šulcová, není to ze zahraničí, z Pardubic. Tak to je 10 výherců. Všech 10 šťastných výherců se může těšit na poštovní zásilku a my se teď budeme těšit na písničku Hany Zagorové s orchestrem Karla Wagnera. Skladatel Jiří Zmožek zhudebnil jednu z básní Václava Honce. Takže si teď společně poslechneme baladu Už se mi nechce jít dál. Si mé snění krájí a zasypává solí. Už tolik marný šlápot jen po mém smutku drápou a život náhle jen tak mezi prsty najednou mi prolít. Už se mi nechce jít dál, i když stromy kvetou, všechno se ve mně větví tou jednou hořkou větou. Snad hledám jiný význam, je to jen marná výzva, jen planá přízeň, jenom slova, co se celý život pletou. A tak si říkám, lásko, ohýnku bosí, lásko, v trnové růži, lásko, která krásně chladíš moji horkou kůži. Tak si říkám, lásko, kde stále bloudíš, lásko, těžká jak kámen, lásko, která ve mně záříš jako rosa ránem. Už se mi nechce jít dál, ale já stále věřím, kde si mou píseň hrají a já tam znovu běžím. Proč tolik marný šlápot, proč po mém smutku drápou, proč život náhle jen tak mezi prsty najednou mi prolít. A tak si říkám, lásko, ohýnku bosí, lásko, trnové růži, lásko, která krásně chladíš moji horkou kůži. A tak si říkám, lásko, kde stále bloudíš, lásko, těžká jak kámen, lásko, která ve mně záříš jako rosa. Haně Zagorové, děkujeme za písničku, Už se mi nechce jít dál. No a je tu ten slavný okamžik, v něm se rozhodne o tom, kdo získá tuhletu cenou knihu Telegramiády. My jsme se pro tento okamžik uchýlili sem do tohoto klidného koutku, aby nás opravdu nikdo nerušil. Že?
O šťastném výhorci naší telegramiády rozhodne ruka Hany Zagorové. Prosím. Tak, prosím. Chvíle napětí. A je to tady. Gabriela Brzicová, Štramberg číslo 611, okres Nový Jičín. Gabriela Brzicová se stává tedy šťastnou majitelkou téhleté knihy telegramiády. No, my samozřejmě spolu s Hanou Zagorovou oba blahopřejeme. A chceme vám připomenout, že i v příštím roce se bude o podobnou knihu telegramiády soutěžit. A to hned o 3, to je malé překvapení, malý novoroční dárek pro vás. Ty knihy budou tedy v příštím ročníku telegramiády. Hned 3, ovšem samozřejmě chce to, abyste nám psali. A pište nám, co se vám telegramiádě líbí nebo nelíbí, co byste v ní chtěli slyšet, vidět a tak dále. Naše poslední telegramiáda rok 86 končí. Všichni se společně setkáme na jaře. A já vám přeju, aby vám všechno v novém roce vycházelo. A hlavně nezapomeňte, že to chce, abyste se o to přičinili hlavně vy. No a budeme se loučit, ale nebudeme se loučit sami. Za nás se přijde rozloučit Karel Gott s písničkou Mám tu krásný výhled, v níž ho samozřejmě doprovodí orchestr Ladislava Štajdla. Všichni společně na začátku roku 87. Naschledanou. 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 Někdy z okna vykloním se a nedbám na úraz, na okení řím se, pak trávím volný čas. Pozoruji cvrkot a netíží mě nic, jen osladím si kávu o trochu víc. Pro děti na chodníku je život zatím hrou, i starší stále chvátaj a staří už v cíli jsou. Denně je to stejné, jen s malou obměnou, a to mě naplní svou pohodou. Mám tu krásný výhled v té naší ulici a každý mě tu zná. Sousedé jsou dobří a co víc si můžu přát, tady bydlím rád. Potkávám tu známé a máme si co říct, na skleničku zajdem a netajíme nic. Stěny místo uší, tu mají milý hlas, řeknem si to přímo a bez příkras. Na rohu je stánek a v něm párek v rohlíku, i tam se někdy stavím více méně ze zvyku. A večer padá soumrak, aby mi pověděl, že jsem dlouhý čas tu proseděl. Mám tu krásný výhled té naší ulici a každý mě tu zná. Sousedé jsou dobří a co víc si můžu přát, tady bydlím rád. Co víc si můžu přát, tady bydlím rád. Někdy z okna vykloním se a nedbám na úraz, na okení řím se, pak trávím volný čas. Pozoruji cvrkot a netíží mě nic, jen osladím si kávu o trochu